Pak nás stromy ukolébaly do spánku. Odpoledne jsme stáli před zámečkem a turisti vcházeli a vycházeli. Bloumali jsme ve vnitřních hradních zahradách. Uprostřed stála půvabná studna, pozdích byly přilepené titěrné arkýře. Zámek byl restaurován. Škoda. Ale možná, že jinak by se to bylo všecko sesulo. Tak staré už to bylo. Předjel velký cestovní automobil. Vystoupil z něho mladší muž, pak následovali dvě dámy, jedna starší a jedna mladší, a nakonec se ze zadního sedadla vyštrachal klustý pán. Mluvili německy a stáli trochu bezradně kolem vozu, jako kdyby spadli z jahody. Pak ten tlustý rychle a hlasitě hovořil s šoférem, ten mu naštěstí nerozuměl. Koupili si vstupenky do zámku. Průvodce už odešel domů, nechali je bloudit samotné. Lídie, šli jsme za nimi. Co chceš podniknout? Zeptala se Lídie a stlumila hlas. Tak dobře si se mnou rozuměla. Ještě nevím, řekl jsem. Snad mě něco napadne. Pojď. Turisti stáli ve velké sněmovní síni. Vzhlíželi k vykládanému stropu a jedna z dam prohlásila, dunivým hlasem. Pěkné je to. Zřejmě švédský sloh. Pravil klustý pán. Něco drmolili. Jestli se ještě zeptají, jestli tohle všechno stavěl, rychle. Kam? Pojď tam, co je ta velká studna. Něco jim musíme provést. Bylo slyšet, jak ťapkají a kašlou. Pak už jsme se vzdálili z doslechu. Šli jsme tiše a rychle. Byl tam takový velký kruhový prostor s dřevěným ochozem a uprostřed udusané podlahy bylo dřevěné kolečko. Vstup do hladomorny. A tu jsme našli žebřík. Lídie mi pomohla. Žebřík jsme postavili. Hora, Stál! Tak teda moc hluboké to být nemůže. Šplhal jsem dolů, sledován spola posměšnými, spola obdivnými pohledy princezny. Že nechám pozdravovat netopejry. To povídat za bez. Slezl jsem úplnou věčnost. Jako když filmový komik napodobuje hasiče, zrovna tak to vypadalo. Ale mně to moc komické nepřišlo. Kam to lezu? Jenže každá legrace něco stojí. Tma a prach. Jenom ze zhora kolečko světla. Prosil bych sirky, máš je v kabelce. Krabička se snesla dolů a spadla mi k nohám. Začal jsem je hledat. Hlavou jsem vrazil do žebříku a pak jsem je našel. Plamínek. Přece jenom to tu je prostorné. Na jedné stěně byly kruhy zapuštěné do zdi. Zřejmě tady k napravování zajatců nepoužívali tří stupňů, Nýbrž hned toho posledního. A tadyhle je další studna. Lídie? Ano. Vytáhni žebřík nahoru. Dokážeš to? Já ti pomůžu. Tak já zdvíhám. Hej, rup! Máš ho? Žebřík byl nahoře. Odstav ho! Slyšel jsem, jak se princezna s žebříkem potýká. Dej to kulaté prkínko zase na místo, můžeš? A schovej se! Teď bylo tma jako v ranci. To je zajímavé, když tomu jeden není přivyklý. Ve chvíli, kdy je člověk v naprosté temnotě, tma obživne. Ne, člověk čeká, že obživne. Bojí se toho a přitom potom touží. Tichounce se jsem si odkašlal, jenom abych dal znamení, že tu taky jsem, leč nechovám žádné nepřátelské úmysly. Tápal jsem kolem sebe. Ve je hřebík, od toho se nebudem vzdalovat. Aha, už jsou tady. Bylo zřetelně slyšet hlasy. Kulaté prtínko bylo docela tenké. Tady nic není, asi tu byla studna. Pro případ obležení nebo tak. Velice zajímavé. No, půjdem dál, nic tady není. Hned tady něco bude. Uuu. Nahoře nastalo hrobové ticho. Plouživé kroky zmlkly. Co to bylo? Slyšel jsi to? Ono, taky se mi zdál. Asi jsem zaletěl od někud nějaký zvuk. Uuu. Pro Krista pána. Tady snad zavřeli nějaké zvíře? Psa nebo co? Pojď pryč. No, dovol, prosím tě. To se přece nedělá. Je tam. Oh, Je tam někdo? Zůstal jsem jako pěna. Jaký klam? Pojď, to nic nebylo. Řekl druhý z mužů. A tu jsem si vybavil lvy v zoologické zahradě před krmením. Nabral jsem dech, a začal se břičet. To už bylo moc. Zapištěla nahoře jedna z žen a pak nastal spěšný dusot. Někdo ještě vyhrkl, ale to přece, to se přece musí vysvětlit. Hned se na to dole zeptám, to je neslíchané. Pojď odsud, co pak musíme být na každém zámku? A byli pryč a já se dole krčil ve tmě, jako myška. Docela tichounce jsem zavolal, lídy je nic. Ze zdi se odrolilo trochu vápna. Hmm, ozvalo se něco? Tady dole je přece všechno ze dřeva a z kamene. To nezní. Naslouchal jsem, srdce mi tlouklo, ochloupek rychleji, než jsem mu dovolil. Nic. Lidi se nemají strašit. Vidíš to? Lidi se nemají strašit. Lidi je. A hlasitěji. Halo? Hej, starucho? Nic. Mozkem mi proběhlo. Legrace musí být dobře na uličníka. A stůj klidně, ať se nezamažeš. Máš strach? Nemáš strach. Vždyť je to nesmysl. Lídie hned přijde. Kdyby teď omdlela nebo náhle zemřela, tak by nikdo nevěděl, že tu trčíš to je námět na román nebo na film. Pathé kdysi něco takového udělal. To je ale holváctví strkat lidi do temnice. Ve válce jsem viděl, jak jeden vězeň lezl ven. Zavrávoral, když spatřil světlo. Pak začal plakat. Nesekal na vojně dobrotu, tak ho zašili, to se nesmí. Nechat tak soudce na vlastní kůži vyzkoušet, k čemu odsuzují. Jenže to by nešlo, protože by věděli, že je to jenom zkouška. Tak tedy šílenství trestu smrti jehož účinek nikdo nezná. Teď už mi srdce bylo docela klidně, měl jsem o čem přemýšlet a zabral jsem se do toho. Dřevěné prkínko se posunulo a pak se odklopilo. Světlo, lídie, žebřík. Vylezl jsem nahoru. Princezna se smála na celé kolo. Jak to, že se to semlelo tak rychle? Pojď sem, ale teď hybaj domů. Pane bože, ty jsi čamour. Byl jsem pokryt šedivou špínou, ověšený pavučinami, ruce pomalované černými mazanci a ostatek zrovna tak. Co to kafrali? Co jsi dělal? Nejdřív ze všeho se podívej do zrcátka. Radši jsem se do zrcátka nedíval. Kde jsi byla tak dlouho stará? Necháš mě tam dole skomírat, to je potom láska. Já, řekla princezna a schovala zase zrcátko. Hledala jsem tady písmenko Z, ale to tu nevedou. Hradní páni zřejmě dřív trpěli na chronickou zácpu. Úplně špatně, poučil jsem ji. Nemáš žádné vzdělání. Usedali za tímto účelem v malých místnůstkách, které tu samozřejmě taky byly. A tyhle místnůstky měli odpad do hradního příkopu. A když pak přišlo obležení a udeřil zlý nepřítel, tak... Ale teď už je nejvyšší častě umít. Bačku jeden. A odpochodovali jsme domů kolem bezmezně úžaslé paní domácí, která si jistě myslela, že jsem spadl do pálenky. Kartáčování mytí čistý límeček. Princezniny zkoumavé pohledy, třikrát zpátky, protože se vždycky ještě něco našlo. Koho by jsme pozlobili teď? Už je toho dost. Jenom samý šarapatky má ten cinta sprčený v hlavě. A to chce být potom vážný muskej. Nechce. Musí. Musí. Vykročili jsme ven. Kus dál byl malý pavilonek. Seděla tam společnost z auta a popíjela kávu. Ploudali jsme se kolem a vesele jsme se bavili. Mladší muž vstal a přistoupil k nám. Panstvo jsou Němci? Ano, řekli jsme. To tedy snad, kdybyste si chtěli přisednout. Klusťoch vstal. Tajchman, ředitel Tajchman, moje paní, moje neteř, slečna Papstová, pan Klarírer. Musel jsem taky něco říct, neboť takto velí mraví mé země. Sen gešpek, řekl jsem, a moje paní načež jsme se posadili a princezna mě pod stolem kopla do holeně. Usrkávala se káva, cinkali talířky, koláče. Moc hezké je to tady. Taky jste si to sem přijeli prohlídnout? Ano. Rozkošné, velice zajímavé. Odmlka. Povězte nám, je ten zámek vlastně obydlený? Princezna mi dupla na nohu. Ne, Myslím, že ne, ne, určitě ne. Totiž my jsme si mysleli. Proč se ptáte? Společnost si mezi sebou vyměnila významné pohledy. My jsme si jenom mysleli, slyšeli jsme tam nahoře v jedné místnosti někoho mluvit, ale tak divně, spíš, jako by to byl pes nebo nějaké divoké zvíře. Ne, řekl jsem. Pokud vím, zvířata v zámku vůbec nebydlí. Skoro vůbec. Odmlka. Ostatně, řekl pan ředitel Tajchman a rozhlédl se kolem sebe, ono tady celkem nic není. Nezdá se vám? Potvrdili jsme, že tady celkem nic není. Víte, řekl pan ředitel, když se člověk chce opravdu pobavit, tak jenom v Berlíně, anebo v Paříži, ale jinak jedině v Berlíně. Tam to má přece jenom jiný říz, že. <sled> Udělali jsme. A žádná elegance tu není vědět, řekla paní ředitelová Tajchmanová. A slečna Papstová. Já jsem si to představovala úplně jinak. A pan Gladierer. Kam pak vyrazíme dneska večer ve Stockholmu? Ale paní ředitelová Tajchmanová nechtěla už vůbec někam jít. Tolika se před chvílí v tom zámku polekala. Mezitím mi princezna stáhla prstínek, rozepla manžetový knoflíček, to všechno pod stolem a já jsem usoudil, že to už by stačilo. Protože kdo ví, co by ještě byla a rozloučili jsme se, jelikož tu máme ještě schůzku. Jedete potom taky do Stockholmu? Ne, bohužel. Ještě když jsme stáli venku v Lukách a radovali se, říkali jsme si, bohužel nemusíme do Stockholmu, bohužel jsme ve Švédsku, Bohužel máme dovolenou.